Dámy a pánové, naším dalším hostem je Bianca Christová. Bianca Christová sice pochází z Česka, ale žije ve Spojených státech, v Česku taky, ale hlavně ve Spojených státech. Aha. Ale mluvíte ještě... Já se omlouvám, já jsem se koukala na ten stůl, já nevím, jestli jste jsme nenechal tady něco pro hladové děti z Afriky. Jste chtěla tohle no, nechat? Já jsem měla malinko hlad. Pardon, ale víno můžeme nabídnout. Víno můžeme nabídnout a já jsem se těšil, že já vás pozvu na víno, aby jsme se malinko zbavili Emanuela, no ale to padlo. Ale jak byl nečípernej z nabízení víno. Máte nějakou zkušenost s citelama? Ne. Ne? Jedině dobro. Jídlo mají výborný. No. Aspoň něco. No, aspoň něco, tak polovina světa jí italský jídla, že jo? Ale vy žijete v Americe, v Los Angeles nebo kde? Žiju v Los hlavně Angeles. Hlavně tam? No, hlavně tam. Ale do Česka jezdíte? Do Česka jezdím jednou za rok. Ne velice často. A vy jste velice brzo tady odešla, že jo, na západ, do Německa nebo kam nejdřív? No, já jsem vždycky hodně cestovala. No vždycky, tak až když jste byla dospěla. Od malinka, já hodně cestuju, protože věřím, že cestování je důležité, že nás to obohacuje. Jo, to jo. A moji rodiče mi jsou tím inspirací, protože maminka je z Čech, Češka, tatínek z Afriky. Maminka žila v Africe, tatínek v Čechách a hrozně moc se od sebe naučili, což je hrozně důležité se od sebe učit různé věci. Maminka. Tatínek se naučil kvůli mamince česky, což je to velice těžký. To teda je skutečně oběť, jako. A maminka se naučila, že se má černochům vyhýbat. Naučila se tyhle poučení. Ano. Je to důležité se učit ostatní. No ale vy jste odešla velmi brzo, jaksi, protože jste chtěla něco poznat, to myslím, že je opravdu ku prospěchu. No ale pak jste se začala věnovat tomu vašemu zájmu, to mě zaujalo. Scenaristice a těm stand-upům. Jak by se to přeložilo česky, ten stand-up? Bych to nepřekládala. No, zkuste to. Stojím. Takový sranda ve stoje. Sranda ve stoje. Na stojáka vlastně, jak to přeložilo. Asi tak. Asi jo, to by tak šlo. To jste začala dělat bokem nějak? To jsem dělala úplně bokem. A já jsem bydlela hned u jednoho stand-up klubu. A neustále jsem tam chodila. A koukala se na všechny stand-upy a potom jsem si řekla jednou, to musím zkusit. Jo. Mm-hmm. No a jak se to dokáže, že to zkusíte? Tak řeknete, že byste si tam chtěla něco zkusit? No, řekla jsem si na nějakém open micu, se jim říká, kde se to člověk jen tak může zkusit. A zkusila jsem to jedno. Strašně jsem se opila a bylo to příšerný. A opila jste se, jako abyste měla kuráč. Abych měla trému. Ano, přesně tak, bylo to příšerný. A bylo to tak strašný, že jsem si řekla, že už to horší být nemůže. Ne. A že to zkusím znova. No, ale tak to je takový pocit, člověk má, nemusí to tak být, ale to jste dělala teda v podniku, kde byli diváci už? Mm-hmm, no, diváci, takový opilíš tam gasti, jo. Bych řekla. Aha. No, ale tak v Americe to má vlastně ohromně rozvinutou síť, jo? Aha. Je to hodně a jezdí plno těch stand-up komiků, všude možně. Má to taky jistě svoji strukturu, lepší, horší podniky. Mm-hmm. A tím se dá uživit, ne? Mm-hmm. Když patříte mezi ty dobrý. No, ale je těžký se tam prosadit nebo dostat. Jako v čemkoliv, no. Je. No. Člověk musí makat. Jo? A jak vy makáte teda? Jak na to trénujete? Maka. A vystupuju každý den, vystupuju a... Jo? A je to všechno o tom, o tréninku. No a vy, když třeba vystupujete v tom klubu, jak tam vystupujete a jak dlouho to trvá? A to záleží. Pokud jsem feature, tak je to 10-15 minut a pokud jsem headliner, tak 20-40. No a to uděláte to vystoupení a pak jedete na jiný, nebo máte jenom jedno? Občas za večer mám i dvě, tři. Na co jsou takový oblíbený vaše? Máte nějaký tutovky takzvaně, že jo? Co? No, jsou asi nějaký tutovky, no, už dneska. No, tak řekněte mi takovou přeloženou tutovku, schválně. Ne, neřeknu. Proč ne? Ne, tak ne. No tak jako nemyslím, abyste ji přerecitoval, ale o čem to tak je? Nevím, já si dělám legraci z rodičů a z toho, já jsem vdaná nově. Teďko, prosím vás. No, jsem nově vdaná. To je taky a díky novinka. Stand-upu? No to mě možná rozvede, ale že já si ráda dělám srandu z mýho muže. On je Američan. Jo, tam jo. Je trošku problém, ne?
Z legrací. Všechno chápu. Problém mám spíš, mám tady teď s ním, že on je tady. Aha. On je tady poprvé? Po druhé. Aha. A všude nás okrádej. To už je úspěch. Všude nás strašně okrádej. Jo. My se projdeme z Václaváku dolů na Stromák a jsme o pár tisíc kratší. A naposledy jsem z toho, že to byla vaše vina, tak trošku. Moje? No, malinko, protože mi právě volali z vaší show, z produkce. A on měl hrozný hlad, tak jsem mu dala 1000 korun, ať si něco koupí na Staromáku. A on se za pár minut vrátil s 200 a s talířem halušek. Dojemný je. Jo, já říkám, to by americké halušky, tak co ne. Ale jenom pro Američany. On nechápe ten koncept totiž, že? No to... On nechápe ten koncept, že jako v Čechách vás můžou okrást bez toho, aniž by použili zbraň, nebo... No, on teďko Chovanec chce, aby jsme měli ty zbraně, takže no, bude všechno, ale... Ne, takže to, no. Takže ale vy jste řekla, že jsme to zavinili, my to mě zaujalo, že vám někdo telefonoval s tím. Já jsem se soustředila. Zároveň z toho vyplynulo, že on měl hlad, čili jasný, jak hezky se o něj staráte. Za třetí od vás dostával peníze, čili jasný, kdo má u vás peníze. A za čtvrtý dostal chudák jenom 1000 a ještě přines 200 zpátky. A bál se vám říct, že se konečně pořádně najet, smet to na Čechy, že ho okradli, protože si dal někde 3 jídla na závěr halušky, že jo. Jo, to takhle. Tak jsem takhle nepřemýšlela. Plánujete děti, Bianko? Já bych děti chtěla, ale já nechci, aby můj muž měl děti. To je rozumný, no. To je rozumný. On to ví? Jo. Uhum. A on je asi hrozně hodnej, ne? Takhle podle vyprávění. Je hrozně hodnej, no. Hrozně. Jo, a hodnej. On je teď doma, nebo je venku? Doufám, že doma. Jo. No, chudá, když vyběhne, tak se tady stejně jen tak nedomluví, že jo? I když se to taky zlepšilo, v Praze mluví hodně lidí anglicky už. No. A jsou celý čtvrti takový, kde se mluví už víc anglicky než česky. Jaký čtvrti? To vám neřeknu. No ne, ale tak vy byste chtěla mít děti, ale nechtěla byste, aby je měl on, zdá se vám nezodpovědnej? Tohle se musím naučit, to je americký. Mám problém s tou češtinou. To je americký takový. Není nezodpovědný, je strašně zodpovědný. Ale mně přijde, že jakoby chlapi, který mají děti, jsou moc atraktivní pro ostatní ženy. Tomu nerozumím. Že prostě chlap, když má dítě, tak je strašně atraktivní pro ostatní ženy. Jakože prostě, nevím, ten pocit, když vidí nějaký chlap krásnou ženskou, tak ten stejný pocit já mám, když vidím chlapa s dítětem. Protože prostě má třeba obrovitá, prostě nevím. Jsem s váma málo chodil ven, nějaký... Je to tak? To já nevěděl, že to nevěděl? Tak máš pusné. To je biologie. Jo, no, to udělá takhle dokonce. Čili vy, když vidíte muže s dítětem, tak na vás vlastně působí atraktivně ten muž. No, ono to souvisí s tím přirozeným asi pudem ženy, protože muži jsou čím dál méně plodní. A tak vlastně ty ženy cítějí, že těch pravých samců je čím dál míň a chlap s dítětem začíná být atrakce. Ale jednu ho mám. Já vím. No, okay. No. A co byste tak udělala vy pro to, aby to třeba pro mladý lidi, podle vás, co by tady bylo potřeba udělat pro mladý lidi? Já? No. Potřeba pro mladý lidi v Čechách? Abych jim vůbec nic radši neradil. Oni to mají Češi hrozně rádi, když se jim radí takhle s cizími. Ne, radí, já myslím, co se vám zdá, že by to mělo být a není třeba. Nebo že je tu něco, co by to mělo být víc? Radit, co by mělo být víc v Čechách? Nebo naopak, nebo co v Americe vám schází? Mně schází v Americe peníze. Jo, takový globální to problém. To je globální problém. Já si myslím, že každá země si prochází nějakým nějakou historií a že ono se tím projde a že se do toho nemá moc kecat zvenku. No ne, že se to tak vyvíjí samo a buď se to zlepší nebo ne. A já slyšela teďkon, že se to zlepšuje.
Takže já myslím, že jsme na dobré cestě. No to jo, tak ono se to nemělo kam zhoršovat taky. To jste tady předtím neviděla, tu hrůzu. Ne, já myslím, že je takový něco, že si říkáte, proč ty Češi mladí to... Ale oni jsou jako ty mladší ročníky, už jsou světoví, bych řekl. Mm-hmm. Zcestovalí, mm-hmm. Líp vzdělaný. Líp vzdělaný? No. No než my jsme nevzdělaný. My jsme žili ve lži a bludu ve směs. Jo, ok, takhle. A já si myslím, že celosvětově co by se mělo změnit, že lidi jsou moc na telefonech neustále. Ale to se nezmění, to se ještě zhorší tohle s těma telefonama. No. A vy to neděláte? A snažím se to nedělat. Snažím se to nedělat. A proto mám ráda i ten stand-up, že člověk musí poslouchat to živý představení. A víte, co se mu může stát, když je stand-up nudnej? Lidi se nebudou smát. Ne, objeví se hodně telefonů v hledišti. Bianca Kristová!